tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u miničtení, což je pořad, ve kterém se podíváme na záležitost, o které se chcete rozhodnout. No a já si tady vezmu na pomoc své sibyliny kartičky, i když samozřejmě se jmenují úplně jinak, ale já jim tak říkám a mě se tak pak s nima hezky pracuje. Takže se na to mrkneme. Co máte vědět k záležitosti, o které se chcete rozhodnout? Ještě mi chodí tady vzít jednu kartu, to karta zkušenosti, výborně, a jednu jako úkol pro vás. Nevím, proč mám dojem, že máte trošku víc makat, tak vám teď poslední dobou takhle dotahuju kartičky. My se na ně potom podíváme, až se vyložíme. Tak... Co máte vědět k záležitosti, o které se chcete rozhodnout? Jako já, když taky takhle ty kartičky míchám, tak mám pocit, jakože něco povídají, tak je poslouchám. To není jako, že bych je jenom čistě míchal. Vidíš, tentokrát nepřijde nechat ty zůru nohama. Dobře. Aha, to je dost zajímavý. Podívejte, jak nám tady podlo bohatství a chudoba vedle sebe. To je fakt zajímavý. Chodíme... jako výsledek tyto tři karty. No. A výsledek je hodně zajímavý ve smyslu, a já si začnu takhle od konce, že se to týká vícero lidí, netýká se to jenom vás, takže jako kdybyste měli zahrnout do svých plánů o tom, o čem se rozhodujete, i druhé lidi, vzít v potaz, co oni chtějí, jak si nějakou věc představují. A pak vlastně máte nasadit všechny síly na to, abyste vlastně tou záležitostí upevnili veškeré ty vztahy. Ne nějaký jeden, ne dva, ale všechny. Aby to bylo, že zohledníte potřeby všech lidí v té záležitosti. Co znamená, že neuděláte nějaký krok čistě jenom sobecky. Že vlastně teď máte nějaký plán, něco chcete udělat a vy jako kdybyste se na něj měli podívat očima. Svý spolupracovnice, svý šéfový, svý maminky, svýho bráchy, svý sestřenice, manžela, milence. Podívejte se na tu situaci ze všech úhlů. Jednak v tom, jak vidí tu záležitost oni a jak budou vnímat výsledek oni. A pak, co můžete udělat pro to, aby to, jak to vnímají, aby to nebylo jako negativně zabarvený. A vlastně máte docílit pohody a klidu. A máte vlastně velmi dobře mířit v té záležitosti. A jak je vidět, ten výsledek jako v té konkrétní věci tady skutečně osciluje mezi neúspěchem a úspěchem, žádnými financemi a požehnáním. Takže vy, pokud zohledníte v tom svém záměru, v té své záležitosti, v tom, v čem se rozhodujete, ty ostatní, bude vám požehnáno. Jakmile to bude sobecky postavené, tak se to vlastně celé rozsype. Mně tady chodí, že toto jsou vlastně nějaké si dvě cesty. Ta jedna je osudová. To znamená, že v momentě, kdy připustíte to, co říkám, tak vás to posune kupředu. A jakmile to bude, že si budete chtít odpočinout ve smyslu,
že nebudete řešit druhý lidi, no tak vám tady přijde nějaká překážka vynucená, může to být úraz, může to být neschválení projektu, může to být nemoc, něco vynuceného, co vás vlastně zastaví a neposune vás to dál. A tady se ukazuje na nějaké tři situace, jo? Tři nějaké modelové situace, o které se jedná. První se týká nějakého vašeho směřování, nějaké vaší cesty, ale není to nutně cesta jako dovolená nebo nutně cesta jako nějaká konkrétní. Je to spíš jako, že cesta jako směřování. Týká se to výdělku a je s tím spojený jako odpočinek, že vlastně jste si jako sedli, meditujete si a čekáte, jakým směrem se vlastně vydat. A má vám přijít teprve ten nápad. Když zohledníte potřeby druhých, ten nápad vám přijde. Když nezohledníte potřeby druhých, budete tam sedět zaseknutý a neuvidíte dál. Takže vynucenost. A druhá modelová situace je, že se tady chcete odseknout od partnera. Takže pokud opouštíte partnera, tak zase podívejte se na to, co to přinese tomu celku. Jde o to, omotivovat to jinak, že tam je špatná motivace, že tam je čistě nějaký sobecký záměr, což o to, někdy to je důležitý, ale tady se ukazuje na to, že máte mít čistý záměr, o ten vám má jít nejvíc, potřebuje se hodně vyčistit v emocionální rovině a máte si dobře rozmyslet, jak to budete oznamovat, komu to řeknete první, že to nemáte nechat náhodě, že to máte řídit. A třetí modelová situace je tady o tom, co jsme schopni nebo nejsme schopni unést na svých bedrech. Chodí mi říct, že je tu prostě někdo, kdo z pýchy bude sám. Jakože, a já to zvládnu všechno sám. Že vlastně tady je pohrdání nějakým vztahem, který tady jde jako darem. Což může být právě ta hojnost. Ale ta pýcha, jakože já to zvládnu sama. Já se postarám o svý děti sama. Nebudu si to ničím komplikovat a podobně. No tak tato může vlastně celý zkomplikovat a zapikat. Takže tady je potřeba se podívat na svoji situaci ještě očima, co kdyby vedle mě stál ten partner, s čím vším by mě mohl pomoct, v čem všem by mě to ulevilo. Spíš než s přemýšlením typu, tyjo, budu muset vyvářet, budu muset zohledňovat jeho potřeby, jo, takový jako uražený pohled, ale mně chodí, že tam je ta pýcha. Tak, dobře, to by bylo. Takhle to vyjevily karty. Co máte zohlednit při rozhodování? Tak, podíváme se na to, co nám říkají tyto kartičky. Zničil si tobě svěřenou věc? Jak si to vysvětlil? Jak se reagoval? A to je ono, přátelé. Vy vlastně můžete něco zničit a máte si dát tentokrát pozor, aby se tak nestalo. A co máte za úkol? Privilegie. Do jaké míry máš pocit, že máš nárok na nějaká privilegia? Mně chodí, že pokud si toto nepořešíte, tak jak tady bylo řečeno, tak budete mít potom přetrvávající pocit toho, že máte právo na nějaké privilegium, kterého se vám ale nebude dostávat. Jo, takže nechte to na sebe ještě působit. No a uvidíme, kam se to celé posune. No já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.